místo v kolbišti, že když vám vypadne zbraň, musíte přestat bojovat a dojít si ke svýmu supporterovi. A už je tady přičístky Vysočiny. Stop! Ty, jedna, první kola, vyhrává. Na kraji Koubiště, místě, kde je strana určitého týmu, tak tam může být pouze podavec zbraní, což je člověk, který může zbraň vyměnit, pakliže se přihodí ztráta. A kapitán, pouze dva členové týmu můžou být na straně. To znamená kapitán kvůli regulérnosti, samozřejmě, že se může přihodit i něco, co se kapitánovi nezdá, tak má pár minut na to, požádal maršál o přešetření situace. Samozřejmě, že protest se podat může, ale jenom do určitý doby, myslím, že na to půl hodina, jak na jí propasete, tak ať se stalo cokoliv, tak už je to promlčený. Máme tady pět fighterů na jedné straně, zavírají se šranky. Poslední porady před bojem. Vymyslet malou strategii. Kapitán týmu cestí do pořádku a navrhne své strategii. A už se jde na to. A jde na to, baj! Už to opatrnější začátek bojem na týmku. Víte, že už dělá, už dělá. Vysočina vítězí nad Pražskou Hlotou 2-0.